Posloucháš podcast časopisu Sluníčko? Pohádky od maminky. Napsala Jana Potužníková, čte Marika Šoposká. Jak mráček trucoval. Mráček Obláček plul toho dne po obloze úplně sám. Nikde nebyl ani malý beránek, ani černý mrak. Nebe bylo jako vymetené. Jen Obláček tam byl a čekal, co se bude dít. Kdyby tam byly jiné mraky, hrál by si s nimi nahoněnou. Když se honí mraky po obloze, je to skvělá podívaná. Kdyby tam byly malé beránky, dalo by se s nimi házet nebo pinkat. Kdyby se oblohou toulal velký černý mrak, chystala by se legrace, protože s velkým černým mrakem se dá hrát na schovávanou. Jenže jak se Obláček díval doleva i doprava? Nikde nikdo. Jen to sluníčko tam bylo. A svítilo a pálilo. A celý den byl takový líný. Obláček se pomalu začínal zlobit. Nechtěl být sám, chtěl si hrát. Ale s kým? Ptáci kolem něj jen proletěli, jako by se nechumelilo. Halo, kosáku, nechceš závodit? Kdo poletí rychleji? Ale kos se na něho jen podíval a klidně si letěl dál svou vlastní cestou. Zkusil dohonit letadlo, ale to se na něj ani nepodívalo a pokračovalo tam, kam se mu chtělo. Co já budu dneska dělat? Proč si se mnou dneska nikdo nechce hrát? Já si chci hrát. A chci. Obláček začínal trucovat a vymýšlet lumpárny. Rýpal se v nose, ale nebyl tam nikdo, kdo by ho okřikl. Pohvizdoval si, ale nebyl tam nikdo, kdo by si hvízdal s ním. A pak se podíval pod sebe na zem. To bylo ono. Dole na zemi tekl potok. Malý horský potůček si probublával mezi úzkými břehy a voda v něm byla jako stříbrná. Dokonce bylo vidět i pár pstruhů, jak byl ten horský potok čistý. Kolem potoka byl z jedné strany hluboký les. Krásně zelený, protože stromy si mohly brát vodu právě z potoka a nikdy neměly žízeň. Z druhé strany byla louka plná toho nejkrásnějšího a nejbarevnějšího kvítí, které vonilo až do nebe. A Obláček hned věděl, co udělá. Naklonil se dolů z oblohy a začal pít. A pil tu vodu z potoka. A nafukoval se. S každým douškem se zvětšoval, rostl nahoru, dolů i do stran. Přestaň! Otevírali pstruzy v potoce potichu tlamičky. My bez vody nemůžeme žít. Co to děláš? Zlobil se les, který by bez vody uschnul. My jsme ti něco udělali, ptali se květy na druhém břehu. Každý, kdo viděl, co se děje, byl smutný. Zvířata z lesa najednou neměla kde pít. Stromy i květiny, dokonce i tráva a mech, začaly mít žízeň. Na vysychajícím břehu poskakovaly žabky a smutně kvákaly. Kvák, kuňk, kde si smočíme nohy? Dole to kolem potůčku začínalo být smutné. A Obláček už se ani nevešel na oblohu. Sotva funěl, jak byl plný vody, ale s pitím nepřestával. Konečně si ho všichni všimli. Už nebyl sám. Každý se na něj díval a mluvil na něj. Když už bylo na dně potoka jen trochu bláta, rozhostilo se kolem úplné ticho. Co bude dál? Co se tu děje? Zahřměla najednou nad Obláčkem máma Bouřka. Vrátila se z daleké cesty, unavená z velkého hřmění, a našla Obláčka, jak dělá lumpárny. Nikdo si se mnou nechtěl hrát, mami. Stěžoval si Obláček. A proto jim bereš vodu. Nebylo by lepší si třeba chvíli hrát sám? Ptala se moudře maminka Bouřka. Obláček pomalu klopil oči. Bylo mu těžko. A nejen proto, že byl plný vody z celého potoka.
Bylo mu těžko, protože cítil, že asi udělal něco špatného. Aspoň maminka se tvářila tak, jako kdyby provedl něco opravdu nepěkného. Co pak ty nevíš, jak je voda pro všechny důležitá? Potřebují ji, aby mohli pít, mít se. Voda v potoce je přece všech. Kytiček, zvířátek, stromů, trávy, ryb. A taky lidí, kteří k němu přijedou na výlet. Tu vodu potřebují. Vrátíš ji, prosím? Požádala ho maminka Bouřka a aby mu pomohla, šťouchla do něj malým bleskem, aby z něho voda mohla zase napršet zpátky do potoka. Z obláčku, který se ani nemohl vejít na oblohu, se zase stával ten malý obláček, který nevěděl, co dělat. Voda v potoce pomalu překrývala bláto, rybky zase vesele mrskaly ploutvemi a leskly se v čisté vodě. Stromy znovu spokojeně šuměly, kytky se rozvoněly až do nebe. Dole na zemi už zase bylo všechno v pořádku. Myslím, že by ses ještě měl omluvit, navrhla maminka Bouřka nakonec. Obláček se zbarvil jako večerní červánky, jak se zastyděl. Já už to nikdy neudělám, zašeptal potichu k zemi. Nikdo se ale na něj už nezlobil. Všichni byli rádi, že voda je tam, kde má být. Všichni také věděli, že občas prostě zlobí každý.